Tak přátelé, zdravím vás u Vikingu, doufám, že se slyšíme a vidíme. Tak co tady zase máme za krásné věci tentokrát? No, já bych to viděla, takže mi dáš teští nahoru a já si tady počtu. U jeřábu, Vikingové samozřejmě ví, co je jeřáb, že? Stiskni S ke vstupu i výstupu. Pak pohybuj magnetem doleva a doprava, stiskni F, zapneš a vypneš magnet. Super. Tak jo, tak kdo se toho zhostí? Erik. Jak jsi vzal ty čepici, ne? Jo, takže tady asi budeme muset stisknout tenhle ten hajzlík. No. Dobrý. Tak, prosili bychom štíteře. Už mám zase hruzu, že za ně bude něco padat ze zvrha. Hele, ale tady bude něco. Tamhle se dá určitě nějak dostat. Akorát nevím kudy. Kudy ne. Ale tamhle je nějaká rozbuška. Jo, ještě elektřinu do toho, no jasně. Aha. Zajímavý. Kudy jsem se sem dostala? Teď nevím, jak mám dostat se do pryč. Krucifix. Nebyla někde nějaká? Kde se dostat dolů? Bych jako tady nerada zebla. To je past, nebo to tak jako se dá odsadit stát. Ne. Kudy jsem sem propadla, nebo to byla chyba, tyhle, nebo už jen neví. Tak už to zase začíná, jako jo? Už máme zase další hnedka, druhej, to. Druhý umření prostě. Kašlu vám tam na to, je to nějaký podezřelý, podivný. Pan má žlutou helmu. Tak, co budeme dělat tady? To nevím, co tady budeme dělat. Vytáhneme nějak někoho. Ne, dál už to nejde. Tak se kouknem. Aha. Je. Pomoč. Už se Erik skočil někam, kam neměl asi. Počkej, a můžu ho vytáhnout? Třeba jako za helmu? Asi něco. Počkej, a tak ty tam asi nedostřelíš. No. Nemá to náhodou být, že... Přestaň. Nemá to náhodou být, že Erik skočí přes tohle to a cestou zmáčne tlačítko, vypne si elektřinu a spadne sem dolů. Což nevím, čemu je tady ten magnet, ale jako... Aj, to zase bude Thor nadávat, ty. To možná bude ještě takhle. No a... Tak mám stihnout, jo. Tak vážně. A čím je tady ten magnet? Ne, na Vikingy to nefunguje. Aha. Jo, tak ten by to stihnout mohl. Jo, ale... On to stih. Ale stejně umřel. Tak teď se musím teda hluboce zamyslet. Jak to jako je tady v plánu? Tak teď mě napadlo, jak to asi možná myslej, a vůbec se mi to, ale vůbec se mi to nelíbí.
Bože. Ty vole. Tak moment. Takhle. Špaltky. To stejně chcípnu, no, ale tak to zkusím. Třeba se mi to podaří. F-ko. Přepnout, smáčknout a zase rychle s psem a F-ko, no ty vole. Máš moc to? Nezmáčknu. Má se to takhle dělat. Jo, tak ještě, že to. Jo, tam dala Erika tentokrát. Jo, já jsem to S-ko mačkla na někom jiným, ale proto. Počkej, tak. No, kdo tam sedí v tomto? Ty? Tahni. Oni tam sedí oba? Ježiš, oni jsou tam oba, to nechci. Tak znova teda. Tak. Z tebe. Ty ho musíš nejdřív pustit, tady přeskočíme. Esko a rychle, no ty vole. Takže ho pust teda. Už jsem to zase nestihla, ano, to je přesně ano. Tak jestli to takhle chtějí po mně, tak jako to jim opravdu děkuji. Myslím vážně tohle. Ještě ta jeden takhle plonkovej vrstě, nevím, jako se tam zdržovalo. Takže tebe F, CTRL, S, CTRL, F. No tak to si děláte fakt prdel. Jaký kombo, ty jo. Aha, jsem zapomněla pustit strachy. Skoro. Skoro. Kdyby, že to skáče přes toho Erika ještě, aby to jako trvalo tak dlouho. Nebo jestli se to dá dělat jinak, já to dělám tak složitě, to mě fakt jako nasere. No co se nedá. Ještě něco zkusím. Proč to tu tady takhle věta nehrozí? Bych si tady mohla být celkově natrénovat celkově, ale... Nemůžu se tomu celý odlepit sama. Že se nemusím... Tak se musím přepínat. No, tak já jdu trénovat teda, tak to jako... To je teda zapeklité. Tak ne, já už vím. Já se nemusím přepínat tady jak blbec spod dokola. Ježiško, to jsem si vymyslela ze složitý postup. Tě. Vlastně jakoby dělám to správně, ale zbytečně složitě samozřejmě. To je to, co jsem říkala. Protože, ještě mě tady posuň. Já se dostanu sama, ale... Musím si připravit ruku na esko. Ale tímhle tím způsobem vlastně jo, že já se odtrhnu tím, že dám ten štít dolů, ježiško, to je... No co, no tak... Co nám to udělat, když už nás jednou seřval, to už nám nic určitě neudělá. Jejda, mané. No ta hra je těžká sama o sobě, já ještě budu tady vymýšlet takovýhle složitý postupy, jo, aby jako... Jo, jsme umírali co nejvíce. No, ona stejně umřou i takhle, i když to bylo takhle jednoduché, jak jsem zjistila, tak ano. Zase taková změna se taky nestala. Tak, dobře. Tak, a teď teda tyhle ty dvě tlačítka. Už jsem to stihla otevřít, ale ještě se musím stihnout zvednout tenhle ten. Jo, počkej. Teď já ho musím... No nemůžu ho dát hned nahoru, to mě zase vytáhne. No já no.
Možná to pro vás bude jednodušší, když se tady někde ubydlíte, ale jste založíte nový rodiny, co? A když nevím, s kým byste tady zakládali rodiny, teda tady jsou samý potvory jenom. Takže odtrhnul esko a tak zkusím úplně hned, jo? Jo. Já zase někde umřu a budu to dělat pod 150, no, hleděl tam, musím tě být tak hodný. Tak. Hele, on umí taky stát na štítě, to jsem nevěděla. No, to si srandu, toto sakra zase je. Zatím, když mě by tento, tak asi někam, jo? Ale taky by to šlo. Ještě, že tam jsem tam byla s tím štít. Co to tady, sakra? Zase sem, dá. Štít dolů. A ještě, že ho mám dole. No. Že bych to jako nějak, ale teď mě střelí dozad, tyhle, tak to jako nebylo úplně chytrý. Dobrý, přežili jsme to. Čekule, co to zase je, jak se tam mám, s kým se tam mám zase nejdřív vypravit, tady jsem taky nemůžu přistát. Jo, sem on nejde. Doufám. Upřímně. Jo, tak. Tak nejdřív asi teda takhle. Dobrý. To nad očekávání jde úplně lépe, než jsem se... než bych si kdy odvážila si pomyslet. Už to kazíme, dobrý. Tak. Tak se zbavíme tohletoho hezla. Možná nějak, možná se musíme jenom takhle bránit. Tak odstřelíme aspoň tamhle toho zmetka. Tak. No, dobrýčko, tak proč ne? A, tak už asi, jako bysme nic nesnědli. A já jsem se chtěla, počkej. Ale stehno. Proč ne? Já jsem se chtěla, ale ne. Jsem se chtěla podívat tadyhle ještě. Sněz to, prosím tě. Tadyhle ještě bude určitě taky nějaká tajná, totiž tento no... Ne, já tam nechci, já chci tadyhle dolů. Bylo. Musíme asi s... takhle. Rozbuška. No, jo, dobrý, ještě měl jeden život. Už jsem myslela, že... Zase veškerá snaha. Přišla v ní več. No. Tak, co teď? Já tady jsme vlastně byli, tady nic není. Takže další jeřáb. To mám teda opravdu. Ještě trny tamhle nějaký, ano. Tak, cuc. Počkej, dej ho nahoru. Tak. Tohle to se dá projet? To se napíchnu hned na, teď na to. No tak, no nevím, no. Počkej, ne, my jsme dali špatně ten štít. Moc tlačítek na mě už. No dál už se nepohnu, tak...
Tak to vypni. No, já se jdu napíchnout. Pravděpodobně. Exit. Jo. Pojďte pryč, jo, co? Když je to mátor tak zlý, tak proč nechal bomby a stroje, aby jsme je mohli použít? Nikdo jiný ve videohře nepřemýšlel o její náplni. Je, nech toho rebelanství, Olafe. To jsou rozhovory teda někdy. BTRI. Jako baterii. A uslyším naše milé buchary. Ježiš, nevíte, jak jsem šťastná, že jsem se dostala přes tam letky exit. že jsem se dostala přes tam ten mrznej bagr, nebo co to bylo. Jeřab. Z který strany bude něco lítat? Ze všech. Ta to tam dobře kropila. Tak jo, tak koukneme tady. Štipné. Opravdu veselé. No, tak ještě. To budem těž... Nezapijem. Ty vás se na ní nedá dostat. Asi. No fakt ne. Šípy mu nic nedělají. Dobře, vole. Nejde zabít nebo to? Musí ne. Tak možná zase nějakou rozbušku budem potřebovat. Teda. Zajímavé. Tohle asi jako... Máš opravdu dobrý štít, Olafe, ale myslím si, že tohle asi neustojí, hele. Tak se koukneme nejdřív nahoru. On střílí doma i skrz celou tu douru, to je. Tohle už jsme jednou viděli. Že by už jim docházely nápady. Jo. Yeah. Takže jako k tomuhle tomu všemu ještě tady bude na mě kropit tenhle ten hajzl, jako jo. To je teda opravdu super. Ale kdybych se postavila nahoru, tak by na něj eventuálně mohla dostřelit, ne? Jenomže... Ej vole. Já on teďko nepřiletí. Aha. No tak máme aspoň o to větší možnosti tadyhle. Ty vole. Je. Takže tady se musíme prostřílet. Počkej teda. Fuj. Hele, a tady ale by mohl být ještě Erik docela. Tak nějak. Aha, já myslím, že tam je klíč červený nahoře. Ježiško, to... Ale počkej, už co tady je? Tohle je tady. A my toho vyplatním, že to je moc vysoko. Tak to, tak ještě tebe teda, tak jak se mu budeme chtít. A to je mi furt málo platný. Tak... Tak nevím teda v tom případě, počkej teda. No to nevím, jak mám... No tak na to kašlem hod, nedá nic dělat. Ne, jo, já jsem si zase lekla, že jsem na něco nabodnul akorát. Počkej, a tady odsaď by to nešlo sestřelit postupně takhle? Když to nebude zavazit ten schod blbej. No, cože, jestli... No tak se voz, to je jedno celkem. Nebo nemáte ještě nahoru totiž. A tak bych si mohla... A už jsem ho skoro trefila. Já se postavím taky tady na tohle, ne? No, jsem tady takový zase složitosti.
Oh yeah. Tak se koukneme tady ještě na tento, tak jsme to dělali takhle pěkně. Tak. Jo, ale se budu očividně muset asi teda s tímhletím. Vypneme elektriku tadyhle, tady dojedeme pro něco zřejmě. Ne? To jsem jako nemusel, nebo co? Cože, co to tady jako je, proč to tu je? No, zmáčkli jsme tlačítko, tak možná ještě někde, hele, taky jsme asi někde něco vypli, ne? A každopádně se nějakým způsobem pravíme tu Ečkem potom. No nic, tak ještě jednou teda. Ještě mě napadlo, když už se tady vozím, tak bych mohla rovnou odsaď střílet i sem, že jo? Na tuhle tu mrchu. Takže to všechno dřív odstřílíme odsaď. Tak. Teď odstřílíme tuty, až se do nich trefíme. Tak. Dokonal, že je tady ještě tenhle ten hejzl. Tak, dobrý. No, takže teda nikdo jiný sem eventuálně teda nějak nemusí ani. Nebo co? Ne, máme tam ještě nějaký to jídlo, že jo, ale... No, takže bychom se kvůli němu museli jako napíchnout nebo cokoliv si udělat. Jo, není, ono to je tenhle ten. Jo. Tak jo, takže teda ty zřejmě si tady máš být. Ono ještě se není tak hrozně, jak to vypadá. To je nic jiného? Není, no, tak... Jako úplně nechápu smysl teda tohohle toho místa, ale... No, jsme to tam vypli, no. Třeba jsme vypli ještě někde něco jinčího. Tak, flaštičku můžeme uložit. Ještě nějaký... S nějakým šlouškem něco a ještě dvě věci, nebo jenom už jenom jednu potom? Ne. No. To jsem si nejdřív mohla teda předtím vyzkoušet, jestli mě to doseká nebo ne. No tak to nebudeme ho zkoušet a budeme to muset se pokusit proběh. Dá se tam stát mezi tím? No bude muset. Pozor na fousy. Jo, tamhle je ten... Tak na druhou stranu se nemusí všichni, tak to je taky pozitivní teda. Dobrý, dobrý, to by zašlo. Tak se obávám, že tohle by asi nebylo jako, že... Mě to jenom škrábne, to by mě asi docela zmasakrovalo. No dobrý, tak to se povedlo. Akorát... Dej to tam. Ještě musíme najít teda něco, ale... Kam s tím? Jo, ono trefil, cože ono trefil. To je ale hajzlo. Tak se budeme teda pokoušet tadyhle nějak se dostat. Za něj zkusím takhle teda jakože, takhle přesně jsem si to představil. Tady jsou šípy. Aha. Tak šípama jako bysme úplně nepohodli teda. Akorát nevím, jestli tenhle ten tam stihne proběhnout. Nestihne tam proběhnout. No a tenhle ten tady teda, ne, počkej nahoru. Tenhle ten tady... Taky ne. Jak my se tam dostaneme? K tomu šípu. Ten nás jako úplně to... Proseká, rozseká, naseká na kousíčky. No. No ale všechny ostatní místa už jsem prošla, ne? Nebo se pletu? Ještě mě napadlo, jestli náhodou nejde. Teď, když jsem tím výtahem si odjela takhle nahoru. To, ne, je tam elektrika. Dobrý. Počkej.
pojď mě zachránit. Já myslela si tam, já jsem se úplně zapomněla podívat. Myslela, že by eventuálně by se tam třeba dalo to jako, třeba jako, že tam je cesta dolů, jo, rozumíte, a ono, ono ne. Tak hodné, no. Ještě jsem to tím nepodělala opět. No tak co teď teda? No jedinou cestu, kterou jsme neprozkoumali, je tata, no to za tím robotem tam. Tadyhle už jsem byla. No. No tam se prostě nedá jako ničím u tento, jo. Asi ne, no. No tak tenhle ten by to teďko mohl, myslím si, možná asi přeskočit. Nebo že by byl zranitelný zezadu tenhle ten. Ne. No každopádně to teďko zvládáme co jako v klidu projít. Ale víš co, stejně se takhle jako podschovat. Vlastně, no dobrý, ty pojď sem, jsem chtěla říct. Ty mi to tady odstřílej. No, fuj, tady byl. Tak, teď se ale už ho zbavíme, ne? Tohle ty už by na něj mohly fungovat docela. Co říkáte? Taky ne, jo? Jo, počkej, já musím použít. Tak. Ještě, tak. Krásné, opravdu. Ty vole, ne! Já jsem si furt říkala, tyhle, co mě tady kde rozřízne v té trubce. A což by snad doufám neudělali, že to už by byla sviněna teda úplně ultra jako. No nic, tak se koukneme, co tam teda hold je. Pro velký úspěch si to opravdu znovu, ono to není zase tak těžký, člověk ví jako kudy, jak. A tak, ale... Jo, tady vede to nahoru, jak jsem na to koukala. Jo, nějaký nástroje jsou tady ještě, ty jsou hezký. No jasně, no a tyhle ty teda doneseme už tam a to už bylo asi teda všechno, že pokládám. Takže takhle úplně zbytečně jsme tady umřeli, no to se dá dělat. Není to poprvé. A ani naposled. Tak vzhledem k tomu, že tam nahoře jako se nikdy nic nedělo, tak jsem vynechala tu část s Olafem, jako, že jsem se tam... Dobrý, ty jsem se takhle, že ho to zasáhlo. Že jsem se tam vlastně jako vždycky jenom svezla na tom štítu a nic jako z toho nebylo pak už. Takže jsem tam tentokrát nešla. Jako vidíme, jestli to tady nebudu potřebovat. Doufám, že ne. No když jo, tak se tam vrátím, no to bude nebyt zase takový problém. Je, vždycky zapomenu použít. Tak. Tak, teď už to vím, že tam je teda tenhle ten smrát jeden. Takže teď už na něj máme připravíno. Ha, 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 ha. Taky se byl smrát. Tak. No, takže tam to hodní čas je úplně k ničemu. Co mi teda řekněte, k čemu to bylo dobře. Asi jako další možnost se někde napíchnout úplně pro ně za nic, to oni tady jako rádi dělají. Tak. No, poles. Dobrý, tak možná, že tohleto kolo už taky opustíme tentokrát. Erika tady ani nebylo zapotřebí. Tak pojď nám to tady to. No vlastně on to nedoveze, ale to je jedno. Vyděláme to. Ale ty, co jsou nahoře, tak to nemůžou ovládat. Tak pojď sem, kdo má ty nástroje tady. Jo, pojď, šunku to asi tam nebudeme dávat, no. Aha, a co s tím?
To je trošku zádrhel, který jsem neočekávala. Jo, aha, já už vím, už vím. Tak přece jenom, teď tam teprve poletím nahoru. Takže tabula, to je F-ko, takhle zrovna. Takhle, tabula, to je F-ko, tak. A ty nám to tam, no, dobrý, vem si to. Tak, a ty to tam teďkom poletíš opravit, tam ten rozkřáplej kravinec. No jo, tak přece jenom to tady má nějaký smysl. No. Aha. To jsem nečekala, ale to je dobře. Jestli to vypadne taková kostka teda, to nevím. Hle, tam byla nějaká bomba nahoře. Ukažte. A mě se to snadě nenapíchni. Tam byla nahoře nějaká bomba, ale to vypadá jenom nějaká kreslená za to. Asi nepůjde pro ní, ale to je jedno, protože tam nepotřebujeme, doufám. Takže kostičku teda. Jaha, sem ještě budu muset dát bombu nějakou. Ježiš, to jsou nějaké složitosti. Doufám, že nás to nezabije, že budu stát takhle blízko. Ne, to je paterka jenom, to není bomba. Někdy tak šílím, že bych s chutí něco roztřískal. Ale vždyť to děláš furt, Valego. Cože? Pořád. Jo, to je fakt. Já se mu nedivím, taky bych to občas roztřískal. No, další krásné místečko u dolíbání. Tak jo. Myslím, že se na něj podíváme zase někdy jindy. Takže zatím díky a čau.